Tak já myslím, že to bude z naší strany určitě lepší sezona. Myslím, že jsme si sedli i v kabině. Jsme si sedli, výborná parta tady je, což je taky důležitý a uvidíme samozřejmě co v sezóně, ale myslím si, že to bude dobrý a doufám, že uděláme nějaký výsledek zase. Samozřejmě ten tým je úplně diametrálně jiný, ale jako spoustu těch kluků jsem znal buď se dřívějška, nebo jsou tady i nějaký místní kluci a asi spoustu kluků jsem se i potkával třeba v mládežnických návěcích nebo tak, takže ani až tolik nových tváří to mě nebylo, takže v tomhle to nebylo nějaký těžký. Tlak si asi na sebe vytváří každý i sám a zároveň nějaké ty očekávání jsou od každého, každý má tu svoji roli a měl by ji plnit takovou, jakou ji má a samozřejmě měl bych k tomu přidat i nějakou ofenzivu. Tady to bylo vždycky v té první lize, si pomínám, že tady jezdili horší soupeři a přišlo vyprodáno, takže v tomhle ohledu je to tady super. Určitě máme výborný vztah, jsme výborní kamarádi a parťáci, takže si přejeme samozřejmě a chceme pro tým to nejlepší, takže určitě chci, když půjdu do brány já, tak určitě chci, aby ten tým byl se mohl spolehnout i na mě, i na Hráška, takže určitě uvidíme, jak se trenéři rozhodnou, jak nás tam budou nasazovat častěji nebo ne, jestli to postaví na jednoho nebo na druhým, to se uvidí, ale určitě vím, že na něho budu tlačit radě lepší a co mi lepší já. Tak ono tady to se těžko predikuje, samozřejmě myslím si, že se to hodně vyrovnává každý rok a každý chce hrát nahoře samozřejmě taky a myslím si kolem nějakého 7., 6. místa, 8., 5. Člověk samozřejmě se snaží dělat maximum, ale kolikrát se třeba úplně nedaří, ale chceme hrát výš, než to tady bylo loni.